protože tam prostě máme k sobě respekt a snažíme se najít ty společné věci, a ne ty, z kterých si můžeme dělat nějaký legrácky. Já řeknu taky, jestli dovolíte, velmi krátce, krátkej midraš. Myslím, že to byl rabbi Eliezer, možná, že ne, pan rabín tady mě opraví, ale on navštívil Boha a Bůh mu řekl, pojď, já ti ukážu peklo a já ti taky ukážu nebe. Co chceš vidět první? A on ten rabín řekl, já chci první vidět peklo, abych zaplakal a potom chci vidět nebe, aby se moje duše utišila. Takže Bůh vzal onoho rabína do přenádherné zahrady, kde zhurčily potůčky a kvetly květinky. A uprostřed té krásné zahrady byl veliký stůl a na tom stole byly výborné jídla, výborné pití a seděla tam parta lidí. A všichni ty lidi měli přivázané ruce k velikým vidličkám a k velikým nožům. A rabín zaplakal. Bůh potom vzal rabína do nebe, což byla naprosto identická, překrásná zahrada, kde zhurčily potůčky a kytičky kvetly a pípáčci pípaly a uprostřed byl veliký stůl a u toho stolu seděla parta lidí a na tom stole byly ty úžasné věci k jídlu a věci k pití a všichni ty lidi měli přivázané ruce těm obrovským vidličkám a nožům a jeden druhýho krmili. Pojďme jeden druhýho krmit a najdeme společný hlas. Děkuji. Máme poslední otázku. Dobrý večer, jmenuji se Michal Kocun a mě by zajímalo, mluvili jsme tady o vztazích v rodině a moje otázka zní, pokud ty vztahy nefungují, jak už často vidíme okolo sebe, je tedy ta otázka hlavně směřovaná na zástupce islámu a živosti, jakož si nemám takové zkušenosti. Pokud je tady, jestli je tady nějaká povinnost církve nebo náboženského shromáždění se ty snahy snažit nějak nahradit. Jakož třeba otec není v rodině, tak jestli je tady nějaká povinnost. Po případě, kde ta povinnost končí, pokud tedy nějaká je. Děkuji za odpověď. Řeknu to stručně, islám učí muslimy, učí lidi to, že všichni věřící jsou si bratry a sestrami a mají si vzájemně pomáhat. To znamená, že když někomu chybí jedna důležitá opora, žena období a tak dále, tak společnost nebo třeba dítě se stane zemřou u rodiče a tak dále, tak ta společnost by se měla o toho člověka postarat nebo pomoct mu. Proto například máme v islámu jako jeden z nejlepších dobrých skutků vůbec je péče o sirotka. A tak dále u vdov péče o finanční podpora a tak dále, takže jakmile je ten určitý dobrý čin, dobrý skutek prospěšnější ostatním, tak je v islámu více odměňováno, více vyzýváno, tak by to mělo v islámu vypadat a to se netýká pouze duchovních, ale to platí pro každého věřícího muslima, že by se měli vzájemně podporovat a pomáhat. Tak já to v podstatě můžu odsouhlasit. To je prostě jako povinnost každé komunity a spíš záleží na tom, jak je ta komunita schopná se této povinnosti dostat. Milí přátelé, končím panovou diskusi s tématem hodnoty rodiny v současné společnosti. Nejprve děkuji vám, kdo jste byli účastní a také jste se ptali. Musím přiznat, že mě dvakrát za ten večer zatrhlo. Poprvé, když se zdvihl ten
smích na větu, že celibát nesouvisí přímo s pedofilií, a to jsem si říkal, tak v rámci boje předsudky máme mnoho co dělat. A po druhé, když zazněl ten urážlivý výrok, také jsem si říkal, že máme ještě nějaké rezervy pro naslouchání jednoduchého. Ten smík byl v pořádku. Smík byl v pořádku. Tak vidíte, tak já jsem nepochopil nic. Tak, každopádně díky za otázky, díky za vaši účast. Ale daleko ještě více musím poděkovat našim panelistům, pražskému rabínovi Karolu Sidonovi, Miloslavu kardinálu Vlkovi, pražskému imámovi Sámeru Šehademu, rabínovi Ronu Hofbergovi a zvláště také překladateli panu docentu Hoškovi, panu profesoru Tomáši Haníkovi a paní Zuzaně Amrany za to, že hovořili, odpovídali na vaše otázky, které nebyly třeba někdy jim pravděpodobně úplně příjemné. Ale to se učíme ve společném hlasu a to jsme se možná něco mohli naučit i dnes všichni. Plánuje společný hlas další takovou panelovou diskusi na jaře. Tak, jak jste se dozvěděli o této, tak se patrně dozvíte o té jarní a jste zváni a vítáni, abyste přišli. Nyní ještě jednou díky a dobrou noc.